Krásné dobré ráno. Už tady máme drajaky. Tadá. Pup. Mňam. Mňam, mňam, mňam. Dva lívance, šlehačka, fazole a káva. Co více přát? Tak já tady dopapám. Mám hrozně horkou tu kávu. A ozmu se pak. Dobré ráno. Jo. Ježišmarja, mňam. Tak jo, vyrážíme ven. Tak to byla nejdelší jízda výtahem tady za celou dobu. Je můj nejoblíbenější pán. Tak, vyrážíme na festival, který je festival tradičních tanců a bubnů z Okinavy a měl by být tady na Shinjuku od 11 do 6 večer, ale zároveň psali, že tam bude jako strašně lidí. Tak se nepodívat, a je docela vedro, takže znáte to. Plány se mění každým okamžikem. Tak, přechod po miliontý. Je furt něco v tom Japonsku, furt něco. O, reklama na Dotor. Orgány, plíce, kost, žaludek, to nevím, co je, srdce, že to je vtipný. Myslím si, že ten festival bude tady na té hlavní třídě, tak uvidíme. Vypadá to, že jo. Ale vůbec nevím, kolik třeba začíná. Uvidíme, ale už se to tady tak nějak jako chystá. Tady jsou pánové připravený. Se to tady chystá, chystá se to. To mám strašně ráda, že prostě
zavírají takhle ty silnice. To je prostě skvělý. Tak jsem se koukla na net a mělo by to začínat tamhle u kočičky. Potom bude jakoby série tady u té big kamery a tak dál až do 4 hodin. To bych potřebovala. Dodržovat pitný režim. Yes, dostala jsem tohle. Ježiš, to pomáhá. Ježiš, to je skvělý. No, tamhle se fotěj. Tak se jdem taky vyfotit. Festival a já jsem se teď přišla sem na chvilku schovat, protože je fakt brutální horko. Ale jsou tady talíčky. Ježiši, ty jsou perfektní. Za 300 jenů. Jo, tady ty nádoby na se... O! Ahoj! Jo, mně se líbí, je tenhle. Jež ten je hezký. Ten se mi líbí moc. Já prostě miluju věci do domácnosti. Tohle je taky něco mezi Muji, Ikeo a tak. Ale tahle věc mě teda teď zachraňuje. To je cool. Ne, tohle je cool. Mají to tady levnější než Muji. Výhoda toho, že jsem vysoká.
の地名です。ウルマシからやってきました。東急実況アナウンサー伊波大志と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、お願いします。東急ってどんなものなんですか。違くて沖縄の闘牛というのは牛と牛の力比べ、牛相撲のようなものなんですけど、で逃げたら負けというルールでやるんですが、はい、ちょっと3分10秒だけもらっていいですか。じゃあできる20分ぐらいの話ですか。Největší kámoš. Ježiš, to je příjemný. Ježiš, Maria. Chupy. Můj nejlepší kámoš, druhej. A tamhle se to celý snad bude odehrávat. 34 stupňů. Nedá bejt na tom sluníčku. No, je to crazy to vedro, ale je to krásný. Chtěla jsem přejít, ale stín je na téhle straně, takže jdeme takhle. Stejně nás to nemine, musíme na sluníčko. Mr. Donut. Jednu snídaní z mistra Donata. Nesmíme na to zapomenout. Inferno. To je sranda, jak tady tím Kabukicho, což je prostě ulice, kde jsou různý ty hostesky a hostesáci a že je to tady celou noc a tak. Tak je, nevím kolik je, třeba půl jedný, jedna možná a všude tady jsou jako budící se lidi v totálním kocovině, kteří si dělají instantní ramen v Sevnu a tak. Třeba tamhle slečna má dost. Nebo prostě řízkárna, co otvírá v 9. Tady jsem byla jednou v jednom takovém klubu a bylo to strašně dobrý. Byl to jakože koncert několika kapel a každá ta kapela měla třeba jednu, dvě písničky. Bylo to super. O, můj oblíbený dotorek. Tenhle je dokonce se zmrzkou.
Nějaký dotory totiž nejsou se zmrzkou. Jenom některý, vybraný. Nejlepší. Tady se zase schlazuju, než tamhle bude zelená. To jsou taktiky. Z toho festivalu na ten oběd a koukejte, kdo proti mě jde. To je ten festivalový průvod, tak to máme takhle soukromně. Už to je super, to je dobrá náhoda. No a my jdeme tamhle do té budovy. Už jenom kousek. Jo, nejlepší tvářenka. Hits. Jmenuje se Hits? Doporučuju. Si dáme ještě jedno schlazení. Takže se chlazní taky ty festivalový lidé. Ale naše odměna je blíž, než si myslíme. Zůru do Inferna. Tak. Ještě kousek. Horší ale je, že se budeme muset nějakým způsobem vrátit. Dost uvažuju o tom, že se vezmu metro, nebo prostě nějak tak. No. Každopádně mi přijde, že tohle přestává fungovat. Yes, jsme tady. Jsme tady. Hurá! A víte, kam jdeme. Smážo! To tamhle se taky připravujou. To je sranda, to je takový jako najděte svoje festivalové lidi po Tokiu. Tak, kolem vajíčka u téhle budovy. Ale musím říct, že ty stromy a stíny a ta zeleň fakt pomáhá v tom městě. Je, yeah, podívejte. Od štěstí nás dělí jen toto schodiště. To už tam budem. Hurá! Děje se to. Děje se to, nechce se mi pomalu ani věřit, děje se to. Tyjo, teď se normálně, já zastavu, že to je zavřený nebo něco. Tak. Tadá. Tadá. Tady je nějaká special nabídka. My jdeme na klasiku. Jdeme na klasiku. Irašaj masy. Já si normálně nemůžu sednout, protože jsem úplně dur, takže tady stojím a čekám. Ukážem si ještě detail. Jako kdybyste to neznali teda. Polívka. Mm-hmm. A tamhle tím to úplně bombíme. Tak. Ale jako uhoře.
だね。Jako vždy, začneme fazolkama. Nejlepší. Vynikající. Lotusový květ, kořen. Se rozbrečí. A to je klimatizace. Nejlepší. A klid, pohoda. No nic. Jdeme si to užít. Na počest dáváme časozběr. Ale tohle vám musím ukázat. Ten japonský batát je prostě neuvěřitelně sladký. Strašně dobrý, strašně dobrý. Pokračujeme. Nejoblíbenější tempura houba. Nej. Chvilku tady zůstaneme a potom vyrazíme. Mám totiž stres kamaráda. Jako kdybych se nemusela zvedat za tím mým kámošem, tak tady ještě budu sedět tak týden. Bereme ten chvilku a vyrážíme. Tak, to by bylo. Děkujeme tempurce. Vyrazíme za tím kámošem. Rozhodla jsem se, že půjdu pěšky, protože jednu stanici za 40 korun nepřípustný. A teď tak jako hezky fouká, tak OK, beru zpět na to sluníčko, je brutál. Oh. Tamhle jdu zase na ten pasťák. Tak jdeme pro následovat. Jak ladí k tomu Family Martu. Kousek
ještě kousek. Čekala, protože jsem se zastavila tady. Ale skvělý, ježišmarja. Nádhera. Jo, tady jsou děti. Ne, já potřebuji jít tam, takže budu pronásledovat tady dětský sbor.
točíme se s dětma, pokračujeme za tím mým kámošem. Sice se raz na Shinjuku, ale úplně na druhé straně celého Shinjuku. Jinak fronta na nudle mi přijde, že se stále spíš zvětšuje. Tak, tamhle už na mě čeká, nahoře v kavárně. Prý tam byl na obídku, tak tam zároveň čeká. Čekaj, čekaj. Santorini, tako to najke do, ano. A co? Přišla na hotel, zazálohovala jsem videa, nabíjím externí nabíječku a můj kámoš čeká tady dole v kavárně. Dala jsem se sprchu a vyrážíme. Tady jsem si dala tu košili a přezala jsem si boty. Co ten pán dělá? Jsem hrozně rychle naházela všechny data, tak doufám, že to tam je. A teď vyrážím za ním na to kafe a pokračujeme dál. A dám si buď kávu nebo matcha latte, uvidím. Ale spíš teplou variantu. Tak, jsme tu. Co dáme? Sugoi! Wow! Lotus 4? Sugoi! Mita, jo. A o to se gojo, ne? Jsi krásný. Prostě jde napřed.
úplně na mě první. A on to? ボート乗り場あたり、はい、400メートルぐらいけども、はい、あと残り200ぐらいでも、あ、そうなんですか、うん、早めに行っていただいて、お、ミスト、ここ最高じゃない、そうだよね、フォーカスできる、森の中みたいな、おー、すごい、フォーカスできるかな、ボヨニークプラティマンだろ気持ちいい、ここ、あ、ミストいい、本当に最高最高、ちょっとスカーでズームしてるよ、すごいだよね、すごいすごい、セミだ、すごい、書いてないです、書いてないよね はい、どうも、ご来場の皆様、はい、はい、ありがとう、各所であります、はい、ありがとう、ある、持ってる、お、いいね、お、英語でも書いてる、うん、ここで書くのみたいだね、持っててもこういこう、うん、já se tady kreslím jako tu a potkám tady Čechy. Ahoj. Ahoj, Nazar. To je sranda, tak já jdu taky takhle se srdíčko. ラスカはね、チェコ語で愛。
ありがとう。ありがとう。お預かりします。ナナ。パンドウさんはネッセ。A donese to tamhle do lodiček. No a teď se jdeme podívat, jak nám vypustí naše lantern, jak se tomu říká. Svícny, ne? Co se tomu říká? Protože ty Japonce chodí strašně napřed. Sugoi. Okiona. Totta? Yokatta. Okire. On se potí, procházíme se. Tak se omlouvám, že v téhle části vlogu moc nemluvím, ale Japonci prostě nechtějí být moc točený a já se s ním bavím, takže moc nestíhám jako natáčet, tak aspoň takovýhle úryvčičky. Jdeme se pomodlit. Děkujeme. Tady úplně panikaři, jak kdyby nás tady měli zavřít. To dá, ne? Giri, giri. わかるよ。すごいね、何でもわかるね。何でも全部わからないけど。My už pomalu vyrážíme na místo, odkud se budeme koukat. Není. Koruga kreba.
っと増えないかな。思う？そうだ。こんなもんかな。こういう床みたいな。